Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Registrační číslo CZ107 1500 34 06 87. Příklad první, kód KO81, téma tření. Automobil projíždí vodorovnou neklopenou zatáčkou o poloměru 120 metrů. Jakou největší rychlostí může řídit jet, aniž by automobil dostal smyk? Součinitel smykového tření mezi pneumatikami a povrchem vozovky je 0,3. První si uznačíme kvantitativní údaje ze zadání. Tedy první informace, kterou získáváme, je poloměr 120 metrů, který souvisí s zatáčkou, a druhý údaj součinitel smykového tření, který je 0,3. Jedná se o bezrozměrovou veličinu. Tedy víme, jaké kvantitativní údaje jsou k úloze vstaženy. Dále se úloha ptá na dotazy, které máme vyřešit. A tímto dotazem je, jakou největší rychlostí můžeme automobilem projet danou zatáčku, aniž bychom dostali smyk. Na obrazovce tedy vidíte červeně označené kvantitativní údaje a modře označené dotazy. Vypíšeme si ze zadání kvantitativní údaje. Prvním je poloměr, R se rovná 120 metrů, druhým je součinitel smykového tření, F se rovná 0,3. A otázkou je rychlost a víme, že nemá dojít ke smyku. Abychom dokázali úlohu vyřešit, musíme se podívat na všechny síly, které na náš automobil působí. První silou, jak vidíte na obrázku, je síla tíhová, která působí do středu země. Tato síla umožňuje, aby vůz držel pevně na vozovce. Není to však jediná síla, která na náš automobil působí, protože jede do zatáčky, tak další silou, kterou zde musíme zaznačit, je síla setrvačná a konkrétně se jedná o sílu odstředivou. Pokud působí na náš automobil zároveň dvě síly, musíme hledat výslednici těchto sil. Tu najdeme jednoduše doplněním na rovnoběžník, jak právě vidíte na obrazovce. Tedy zakreslíme dvě rovnoběžky k tíhové síle, k odstředivé síle a vznikne nám průsečík, který označuje koncový bod výsledné síly. Tato výslednice dále rozhoduje o tom, zda dojde u automobilu ke smyku nebo ke smyku nedojde. Právě podle velikosti tíhové síly a síly odstředivé. Přejdeme ke kvantitativnímu řešení. Vypíšeme si známé vztahy. Prvním je setrvačná síla mv na druhou lomeno r. Další vztah souvisí se střecí silou, která je rovná součinu součinitele smykového tření a normálové složky tíhové síly. Aby nedošlo ke smyku, musí být splněna základní podmínka, a to ta, že třecí síla musí být větší nebo rovná síle setrvačné. Zde na obrázku vidíte, jaký má vliv odstředivá síla na směr výslednice, která určuje, zda dojde ke smyku vozu nebo ne. Protáhli jsme odstředivou sílu, tedy musela se zvětšit rychlost, kterou se pohybuje vůz, doplnili jsme na rovnoběžník a vidíte, jak se změnila výsledná síla. Nyní již nic nebrání tomu, abychom do uvedené podmínky dosadili rovnice, které jsme si vypsali při úvodu řešení. Tedy za třecí sílu dosadíme součin F krát M krát G, tedy součinitel smykového tření, hmotnost vozu a tíhové zrychlení. A za setrvačnou sílu dosadíme MV na druhou lomeno R, tedy hmotnost vozu, rychlost vozu a poloměr zatáčky. Na obou stranách rovnice se v čitateli vyskytuje hmotnost, proto ji můžeme zrušit a na hmotnosti vozu tedy nebude záviset. Zároveň můžeme ze jmenovatele převést poloměr do čitatele. Podívejme se na výslednou závislost, ve které se nám již rýsuje vztah pro rychlost, kterou může projet vůz, aniž by dostal smyk.
Vyjádření samotné rychlosti je již pouze otázkou odmocnění a následně stačí do řešení obecného dosadit konkrétní hodnoty. A zde je několik praktických ukázek, které souvisí s naší úlohou. Především jde o důsledky kluzké vozovky, nízkého součinitele smykového tření.